Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Kolečko. Petr Kolečko, známý a úspěšný scenárista, mimo jiné seriál Most, ale, že jo? Ale? Čerstvě taky režisér. No, no nebyste se tak podíval, jako kdybych se splet. Ne, že jsem nevěděl, co mám doplnit na to ale, no. Aha, ne, dobrý, já to ještě dopovím. Teďko čerstvě režisér, svý vlastní látky a filmu Přes prsty. Teďko to šlo druhý víkend? První víkend. První víkend. Teďko. A mělo to úspěch, porazilo to Tarantina v prvním víkendu, že jo? No on byl už jakoby... Já vím, to jedno, ale tak budeme to dělat tak, jak to dělají český novináři. Malinko lžete směrem, který chcete, no. Porazilo to Tarantina. Porazilo to Tarantina a je to komedie. A vy jste měl chuť režírovat? Ani ne, jako, ne. Ale prostě nějak to tak dopadlo, no. Nějak jsme tak nějak okolo toho furt chodili, kdo to bude dělat, až jsme si... Až jste řekl, tak to udělám sám. No, jako nejdřív ze strandy, ale ono... To a těšilo vás to? Ono je to šíleně požírající profese, jako člověka vcucne, ne? No tak stává se ve 4 ráno, což no. Scenárista nemusí. No a... ne scenárista, že jo, to jako... Ale vlastně nikdo, člověk jako... dělá jenom to, když režíruje. No, jako dá se dělat jenom to v tu chvíli a je to taková dělnická profese vlastně v něčem. Něčem. No, ale na druhou stranu k Mostu bych vám rád pogratuloval. Protože mě na něm těší i to, že to je ta tematika, která to je a je to v dnešní době toho totálně korektního světa už trošku i jiná hodnota. Leckdo by do toho se bál jít právě kvůli tomu, aby to bylo korektní nebo nebylo nekorektní. A co si o tom myslíte? Já myslím, že ta cesta té korektnosti, první, kde se to projeví, bude ztráta humoru a srandy. Tam to vždycky začne. No já si to myslím to samý, co vy vlastně. Já jsem i sledoval ten váš první rozhovor s Berenikou, který taky byl trošku o tom. I přes prsty některé reakce jsou jako trošku na to, že se tam dějou takový zvrácený věci, že přijde jakoby muž, začne balit ženu a ona mu dá. A vlastně, až takovýhle hnoje až jsou tam. Takovýhle věci, které jsou... To jsou prasečiny starého typu. Toho jsme se naštěstí zbavili. Teda já určitě. No. Já jsem se o sobě dočet, že jsem jakoby šovinista. Počkejte, nečtěte o sobě. No, ale ono se tomu nedalo úplně vyhnout. Nečtěte o sobě. No. A u toho Mostu to bylo takový, že tam byla výhoda, že jsme to tak jako zakryli, na který straně vlastně stojíme, jenom jsme se bavili vlastně tím. A... Ne, ale to byl překvapivý i ten dopad, ten byl ohromně pozitivní. A myslím, že z hlediska společenského mně se líbilo, jak to lidi přijali diváci a že to mělo takovýhle efekt, se mi zdá jako výborný znamení společenský. Já si myslím, že Češi jsou furt normální. No, takže to si myslím prostě taky. Tyhle ty věci. Já v současné době nedám dobře, na Čechy no. dopustit. V tomhle ne, ohledu. Je to takový ostrůvek, ještě myslím, poslední jako normálních lidí, no. Proto taky Přes prsty bylo úspěšný, proto Most jako byl úspěšný, protože prostě nějak se můžem ty normální věci, které třeba nám dvěma připadají být normální, tak připadají být normální těm Čechům. Ještě je a dá dost... se o tom jakoby točit, no. No tam pak už nejde o tu srandu, tam jde o tu svobodu dělat si tu srandu. A ona, ta svoboda, je stejně ze všeho nejdůležitější, takže nechat si v humoru říkat, co můžu a co nemůžu, je začátek konce, ne? No a tak to jako já si nechat... Nenecháte. Jako, nenechám si říkat. No tak mě zajímalo, jestli máte to odhodlání. Jo, mám, tak jako, jak říkám, já, jako ono to není zase tak, jako tady člověk nemusí zatím moc bojovat. Tady v Čechách zatím to ne, není. No. A je to dobrý. Jako snad to ještě tak budou některé věci jako fungovat, že někam přijdete, něco hezkýho řeknete holce, ona vám dá a nebude to jako nenormální. Tohle mě zaujalo, to už jste řekl dneska podruhý, to vypadá, že to no, je něco... No, protože to jsem se o tom, jako právě jsem jede zachytil na těch sociálních sítích, že to už jako normální není, no, že... A dneska máte přítelkyni s výhodami. Co, no to tam přesně jakoby jmenuju. No. No to je holka, kterou se domluvíte, kamarádku s výhodama. Jako já to znám jako kamarádku s výhodama. No kamarádka s výhodama, no. Ale jako, no u nás, no. No, no a kamarádka s výhodama je, že si nějak oba dávají, nebo jak to je? Nebo to jsou ty výhody? Já mám jako teďka normální přítelkyni. Vy? No, ne, ale jako já mluvím, se výhodama, ale... No ne, tak to, pozor, to jdete do komplexního jaksi svazku. A ono třeba už i tohle nebude brzo normální, jako tak jako dokud to jde, tak je to super. No ne, normální to jo, ale pouká se na to jako na cosi starobilýho už, jo. Ale
No ne, ale přítelkyně s výhodami nebo přítel s výhodami, to jsou dva lidi, kteří k sobě nemají nějaký závazky jaksi ve vztahu. A... Já jsem se žil o principu exkluzivity, to je v Americe, jo. Že vlastně lidi spolu jako začnou chodit. No. A potom přijde vlastně chlap k holce třeba po 3 jako měsících a najde jí s jiným chlapem nebo třeba se 3 jinýma chlapama v posteli a říká jako co děláš, já jsem myslel, že spolu chodíme. A říká no ale já jsem ti nikdy nedala princip exkluzivity. Jo. Takže to jsem slyšel, že v Americe, že vždycky se musí na začátku říct, aby byl ten princip exkluzivity, jinak vám hrozí vlastně tohle a ještě jste jako zadebila, že to jako nevíte. Tak to byste se tím mohl zaobírat taky jako scenaristicky případně s těhouhletou problematikou. Podívejte, tady máme ukázku teďko z toho. Já když navážu vlastně na pana doktora, tak to je na ty brouky, tak to je Vojta Dyka, Denisa Nesvačilová. Ano. Denisa to je sestra. Ty, Petr? Za 2 roky je olympiáda a v mojí olympijské sezóně určitě rodit nemůžeme. Navíc pak bych chtěl jít hrát ven, že? Přece nechceš mít nějaký... Francouze? No... Teď to spíš vypadá na Srba. Ježiš. Dobrodošli. Prostě musíme letos, Linda na Linda. A co si myslíš, že se tady snažím? Stojka. Stojka, a je vidět, že to je nějaká dobová věc, ty stojky. No a taky se tam domluvají, jestli vlastně můžou mít dítě, jestli v Srbsku nebo ve Francii a tak, takže no. Vlastně to souvisí s tím, co jsem si říkal, že je potřeba se domluvit, no. Tohle jsou jako, on je záporná postava Vojta. Jo, nevypadal. Ale tak, to tak bylo vždycky, že muž se ženou se museli většinou domluvit a když se nedomluvili, tak se rozešli. Akorát dneska je k tomu řada novinek a kritéria, jsou tyhle ty s výhodami. Já jenom nevím, Bereniko, to si řeknou ty lidi? Já myslím, že třeba ten jeden to říká a ten druhý říká, že s ním chodí. To je takový nejčastější, že jeden říká, tohle je moje kamarádka s benefitama a ten druhý říká, to je moje holka. Já vždycky říkám, že to máme my, takhle to máme s těma muslimama, že my s těma chodíme, oni s náma ne, no. Jako s tím arabským světem. Kdo toho taháte ještě tohle? Ne, tak jako... Šmáda. Ne, abyste si to představil. Na přes prsty, stručně, kdybyste měl říct. Taková romantická komedie o tom, že vlastně chlapi, když jsou bylí heterosexuální prasata, takže by ještě měli být prostě nějak přijatý a měli dostat nějakou šanci. Neříkejte romantická komedie, říkejte, že to je film o právu menšin. Jako dá se ho tak brát, no. Přesně tak. No. Jako nás tam reprezentuje Jirka Langmajer, což jsem rád, no. Že to je zrovna jako vzal. A o útisku. Je to takhle, no. Je to o tomhle tom. A potom, jestli existuje holčičí přátelství nebo ne, takový subtéma, protože tam jsou jako tam taková druhá linka, nebo druhá linka. Ano. Je to takový trojúhelník dvou těch holek, co hrajou ten volejbal a právě Jirky Langmajera. Ale Petře, vy taky někdy si tak hrajete divadlo, ne? Jestli hrajou divadlo? No? Hrajou s Kubou Prachařem, Markem Tacíkem, imperovýho rozhodčího ve hře Federer Nadal, no? Kde jako Tacík je Federer, Kuba je Nadal a já jsem rozhodčí. Aha. Čili vy se umíte i obsadit dobře, jako. No, ale to zase tak vzniklo, že tam vlastně my jsme neměli spíš jako, podobně jako s tou mojí režií, ono, my jsme neměli moc jako peníze na třetího herce. Tak já jsem oprášel nějakých, když jsem dělal amatérský divadlo, sedl jsem si tam a vlastně nikdy jsem to představení, přestože jsme ho tak nějak spolutvořili, neviděl, protože jsem za nima, že to vidím zezadu. A takže se to má dělat taky. Ale hrajeme to už asi 8 let a jako vlastně, jak to tak bývá, tak prostě je to úplná blbost a asi proto je to asi to nejúspěšnější, co jsem kdy dělal. No, no ale měli bychom taky říct, že jste dostal Českýho lva za scénář filmu Masaryk, že jo? My si vlastně mysleli, že děláte jenom takovýhle oddychovky, jo? Ne, tak jako... Taky seriózní. Sklouznou něčemu takhle jako serióznímu. A k čemu sklouznete teď? Máte nějakou představu? No, jako trochu mám, no. Ale vy jste takovej jaksi aktivní, ne? Vy to máte současně, jako bych řekl, součást svý relaxace. Já si myslím, že prostě se musí jako furt to nějak obrábět a pracovat, aby jako něco vzniklo. A... Inspirace je dost, ne? Inspirace je pořád dost, ale chtěl bych teď dělat něco vážnějšího, třeba jako historického. Jo.
No tak ono, co nám zbývá, že jo? Jo, takhle, jakože tam ty věci už nepůjde. Jakože, no tak že udělejte, ty... že Žižka byl homosexuál, zkuste to. To by mohlo projít. No tak bylo by to asi korektní, no. Korektní. Bylo by to korektní a vysvětlilo by to některý jeho počínání. A tak on Žižka, že já jsem bohužel nesehnal těch asi 500 000 000 korun, jako pan Jákl, co dělal toho Žižku. Takže to máte pravdu, on už ho udělal. On už ho udělal. Já jsem teda Žižku jako vždycky chtěl dělat tady jako divadlo, ale udělal to on dřív. Ale jako fandím tomu, tohle se má dělat, tyhle ty velké věci o těch silných maskulinních Češích. No ono jich tolik není. Já jsem Žižku obhajoval kdysi v největším Čechovi, protože to nikdo nechtěl. Jako aby vyhrál toho největšího Čecha? Ne, nikdo ho nechtěl hájit. Jo, to byla nějaká soutěž taková. No největší Čech jako. A nikdo ho nechtěl hájit. Já jsem ho s poctou vzal. Porazili jsme Husa, to mi stačilo. A Jágra už asi ne. Ne, my byli podle bookmakerů 10. když to začalo, bylo 10 těch, my byli 10. a dotáhli jsme to, myslím, na 5. místo. No, Češi chtěli, že vyhraje Zimmermann. No tak teď to je fajn, ne? No, největší Čech. No akorát neexistuje, ale jinak dobrý. No a to jsem vám chtěl říct, nečtěte si ty články a ty kritiky a to je bezcenný. Když ono to je takový někdy člověk, tak jako z toho má vlastně radost, takovou jako škodlivou masochistickou. Jo, že se tak rozdrásá. A vy to nikdy neděláte? Ne, já vždycky zahlídnu titulek a hned jdu o to, ale já jsem se toho nažral, to je pravda. Že ani pod tím titulkem to bývá ještě jako daleko jako šťavnatější. No ale zůstane to u vás. Já jsem se třeba, v jednom jsem se dočet, že jak je to o tom plážovém volejbalu, tak tam bylo, že po prznění krmelců, a, což byl ten film 50, a nějakých jakoby útocích na Romy, jsem se teda konečně dostal k tomu plážovému volejbalu, abych mohl ukázat i na jejich zadky. A je až s podivem, že jsem se vzhledem k mému charakteru k tomu dostal až teď. Tam napsala paní, takže... Vzhledem k vašemu charakteru. No, že jsem jako prase, takže zvláštní... No já tomu jsem rozumím. Udělal, že jsem udělal dřív běžky, než plážový volejbal. No. Ano, to já mám doma schovaný jeden text, když jsem psal sloupky, tam je jazyková analýza textu Jana Krause a od druhého odstavce to je jenom, co jsem za svini. Ale jako člověk... No ne, tohle právě, textu už no. To pak nebylo, jenom o mně. Ale já ji nikdy neviděl, ona mě taky ne, ani to nebyla přítelkyně s výhodami. Celý to bylo jenom, co jsem za bezcharakterní kreaturu, ale nikdy jsme se nepotkali, takže ten mám schovaný jako takový kuriozní, ale hodnota toho je nula. Ne, ale mně se právě líbí, že ty lidi stejně jako přijdou, i když třeba, oni to asi nečtou, ale i když prostě... No to je důležitý, jako, že přijdou. Je skvělý ten český národ, že prostě ty média jako nevnímá, má svůj jako názor, ono to je tak, jako to máte ve všem, že jo? No to je pěkný. Ve všem a lidi si myslejí to svoje a proto i my jako takhle můžeme přežívat s naším humorem, no. No divák je alfa omega a jeho třeba si je vážit a být k němu úctivý. Kdo na vás chodí? To má každý někoho jiného. Ale jako ta póza, že my budeme dělat pro chytrý a vy pro blbý, i ta je prolhaná. No oni ty čísla potom, když jsou třeba vysoký, což třeba někdy, tak stane. To bys muselo být hrozně těch lidí, muselo být jako debilů, aby dali dohromady. Ale já s tím nemám kdyby problém. To byly jako blbci, aby dali dohromady tak velký číslo. Když se na most dívalo jako 1,5 milionu lidí, no. Tak kde sehnat tolik pitomců? Přesně tak, no. Ale já jsem se s tím vypořádal jinak. Já jsem zjistil, že jsem taky pitomec a proto mě je mezi nima dobře. No jasně, no tak jako, a teď to není potřeba, jako tak, ještě to humor není potřeba, jako směje se, jako debil i chytrý, není potřeba řešit, jestli jsem debil nebo chytrý. No za prvé a za druhý, s málo kým je někdy taková nuda jako s intelektuálama. No. Znáte to? Znám, jako no. Takový večírek, kde se jich sejde větší houf. Já jsem chodil na Damu, jako no. Na dramaturgii. Jo. Tam se jenom vytahujou všichni. A pak si tak pošpitám, je to s prostýma lidma zábava. A ještě to má svou slovesnost, že jo? Teď to kafe, já z toho mám tu ezofagitíru, jak jsem furt pil to kafe. Což je z toho máte? Do životní pálení žáhy, my jsme tam furt seděli, že jo, pili jsme to kafe 6.7. Vám to pan doktor mohl vyfiknout? Až skončí. No. Takže, až domluví. Takže já jsem si toho užil dost, no a právě proto tak nějak to přestávám dělat, tak už jako dělám takový příjemnější věci, než to kecání o ničem, no. Ale to já vám rozumím. Petr Kolečko. Bereniko, teď vás poprosíme o písničku. Můžete to dělat bez stojek, jenom to zaspívat. Děkuju, jste hodnej.
budeme se těšit, takže Berenika nám zaspívá. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky, nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky, přijdu do baru, všichni čuměj, chlastaj, fetuju, předvádí, co uměj. Dám si jednu, dám si druhou, ani při pátý nehnu prvou. Další týpek mě balí na rundu, já se svlíkám, podrž mi bundu, oči se mu houpou, jako dvě bojky, chci na mě šáhnout. Dělám stojky. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky, nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky, hlavou dolů znám všechny týpky v Praze. Vím, co se válí v barech na podlaze. Každou party upside down, hand walky na techno sound. Záleží na tom, čí ruce mě chytnou. Nechci jen tak do něčeho vlítnout. Myslíš, že mám trojky, ale já mám dvojky. Kde to blbě poznat, když dělám? Dělám stojky. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě.